zdravotní stav, můj zdravotní stav, potom nezvládání sám sebe a ohrožení mého vídání se s mými dětmi. Tak v první řadě bych měl říct, že jsem měl dvě léčby. Tu první jsem neodkládal dlouho, protože to bylo ještě v manželství a to jsem dostal vlastně od manželky na výběr buď rodina, anebo léčení. Takže to bylo, řekněme, rychlé. Druhá léčba už byla po rozvodu a tu jsem odkládal celkem dlouho, protože jsem nevěřil tomu, že to má ještě nějaký smysl. Říkal jsem si, že když první nepomohla, nepomůže žádná jiná. Ale následně díky zoufalé situaci v rodině a sám sebe jsem prostě do toho praštil a šel. Zkráceně řečeno, všichni měli radost z toho, že s tím už něco prostě budu dělat. Na druhou stranu byli zoufalí, že se to dostalo až tak daleko. Ale asi ta radost byla větší, si myslím. Kdybych si na to přišel sám, že musím. Tak řekněme, ta druhá léčba byla, tam jsem se dozvěděl o paní adiktoložce v nemocnici na neurologii, když jsem tam ležel po epileptickém záchvatu, který jsem měl z abstinenčních příznaků. Takže tam jsem dostal doporučení a následně se to už všechno vyvíjelo. Otázky, jestli to pomůže, jestli to má smysl. Doba, jakou to vlastně, jakou budu mimo, někde zavřený. A vlastně, jak to tam bude probíhat a to, jak jsem říkal na začátku, jestli to bude mít vůbec nějaký smysl do budoucna, jestli to dokážu se s tím poprat tak, abych byl v pohodě, až to skončí. To, že je to zbytečný, že to nezvládnu. Sám sebe jsem se bál. To nedůvěry sám v sebe. Kdy to skončí? Kdy už budu zase venku? Do té první teda. Podotýkám. Do té první. Tam to bylo jednoznačně takhle. Asi jsem vůbec žádný představy neměl, protože do posledního dne, než jsem nastoupil, jsem byl permanentně v lihu, takže jsem radši žádný představy neměl. Na druhou stranu ta realita v něčem lepší asi než nějaký, jsem tam ty představy, v něčem to bylo takový trošku, řekněme, vězeňský, ale na druhou stranu postupem času, po těch 4 letech, co jsem venku, jako to je správný, že to tak jako funguje. Děkuju, že se stal den, kdy jsem se rozhodl pro to tam jít. Teda do té druhé samozřejmě. Bohužel ta první byla zbytečná. Manželství to nezachránilo, ale aspoň to druhý a teď můžu fungovat líp. Luxus.